Buenos días amigos, tady vás Jinda, dneska tam je další video z Black Ops 2, jelikož mi ta hra docela zaujala, vypadá dobře, i když jsem si myslel, že to bude kravina, tak já jsem začal líbit a musel jsem využít samozřejmě ty volné dva dny hraní, takže jsem hrál dál. A další hra bude Domination, výsledný skóre si teďka nepamatuju. Bude to nějak něco kolem 30-9. Používám zase PDV57. Mám tam na tom laser sight a myslím, že forever grip, i když s ním si nejsem jistý. Možná, že tam je tlumič. Nejsem si jistý. Granát máme Semtex, Conquestion, pak takový ten stun grenade, který ten nějak ten Conquestion nebo nějak takhle. Jak už jsem říkal, hrajeme Domination, ještě Killstreaky, máme taky tento autíčko, Hunter Killer a Care Package. Ten Care Package teďka už nemám, teďka tam mám Steel Chopper, protože ten Care Package mě vždycky zdržuje. Hrajeme to na neznámý mapě pro mě. Opravdu a to je zase jedna z prvních her, takže jako fakt nevím, jako co je tu za mapy, jak se jmenujou a takhle. Takže se to pustíme. Vidíte, trochu jsem se připojil do probíhající hry. Ten počítač byl ráno spuštěný hnedka poprvé, takže jakoby chvilku trvalo, až se ta hra zapla. Takže první kill, easy, Heinz jednou netrefil. Tady nahoře vidíte, amatýr mě chtěl snipnout, to se mu nepodařilo, tak vytáhl sekundárku a to mě zabil. Já jsem přes to křivý, který tam bylo, skoro neviděl. Tady vidíte, je to sniper amatýr. Šel jsem prostě úplně rovně a on mě přesto nezabil. Zabrali jsme T-čko, teďka máme zabrání skoro všechny body. Tady se to vrací, ale nedaří se mu zabít. Máme už nějaké sriky, vidíte, je to hrozně rychlý, protože to mám ty nejjednodušší pety na nic, takže proto si musím pak dál ty lepší. Tady vidíte, jsem se schvál před sniperem, protože jsem musel přebít a tak byl přišel ještě jeden. Skočil ten dolů. Měl jsem čas ještě přebít, takže opravdu amatér je to. Měl jsem čas přebít, takže to je jako docela dlouhej. Takže jsem si mohl dát klidně lepší kresníky a mi to nevadilo. Takže teďka vlastně tady už získávám několikrát ten stejný killstreak, takže to jsem tady nějak radši počítává. Ale neměl jsem prostě čas ty killstreaky nějak házet, takže tady jsem zase hodil Conquestion grenade místo toho z toho, co teďka dělám. Takže zase nějaký šibičky. Já jsem se na něj vyprd, protože přeci mi tady přilítl ten killstreak, což byl Dead Machine, s tím jsem si dal hodně, ale opravdu hodně killů. Ale já jsem pak omezený ty killstreaky, což mě opravdu mrzí, jako že jsem se fakt nedal lepší, ale opravdu jsem netušil, že takhle vždycky to hezky vyjde. Takže jsem skoro fakt byl neporazitelný, tak jsem to zabíjel. Vidíte, mám zase všechny killstreaky. Tady nahoře koukám na mapu a vidím, že tam furt někdo chodí. Takže jako opravdu s tím Dead Machinem je to opravdu velká sranda. Takže jsem myslel, že to je nepřítel, jsem si nekoupil na jmenovku. Máme obsazený, jak vidíte, všechny body, takže vyhráváme opravdu s velkým náskokem. Tak jsem zjistil, že to takhle zatáčet. Takže někdy se takhle zaseknu s tím, že jdu takhle zpomalu zbytečně, protože má čtyři omylem to praví. Furt mám zbraný všechny body, což je určitě jako dobrý, ale teďka nám zabrali už C-čko. Vidíte, nemusím mít furt v ruce ten Dead Machine, ale já jsem to nějak tam to lentoval, no. Dragon Fire, já jako jsem si říkal, že to je nějak jakoby dosti na kolečkách, ne, ale ono se to nějak zvedá, ale já nevím jak. Teda aspoň to si, že jsem to nevěděl. Tady teda vidíte, že zjedu do budovy.
A pár kilů stěsně tedy dám. Tady víte, že to aspoň trochu zvedalo, že jsem nenařazil do schodů a to. Tady víte, krásný kill. Tady to, to jsem ani skoro nemohl dát, jo. On podle zase za mě. A nakonec jsem ho sundal, ale pak jsem dal nějaký jiný hráč. Někdo mě asi zabil, protože teda jsem se zrodil znovu. Takže jsem se možná mohl líp schovat, když jsem to dával, ale nečekal jsem, že to bude taky snad na deal. Tak, teď machine mám, takže pohodička. Snažím se hodně chodit k tomu C-čku, jak vidíte, takže oni ho furt skoro zabírají, tak se jeho snažím se tím odpadit. Tady ten avatar, který jste teďka viděli, tak nevím co dělal, jako jestli střílel po ptácí nebo po mně, ale pokud střílel po mně, tak se mi to nedařilo. Došel mi Death Machine. Teď jsem udělal chybu, vlastně já jsem si říkal, nechal jsem si kill streak na další kolo. Ale já prostě nevím proč, jsem omylem místo čtyřky máčko trojku. A měl jsem v ruce Hunt Killera, ne? Na poslední 3 sekundy, což byla velká chyba. A takže teda jsem si prošvihl Hunt Killera, nebo jak se tomu říká, Hunter Killer, nebo jak takhle. Dalšího kola, což určitě jsem udělal velkou chybu. Protože jsem se na něj určitě těšil, protože ze začátku prostě si dám kill s Hunter Killerem, bo jak se tomu říká. Nyní se hraje teda druhý kolo ze dvou. Vždycky v Dominationu, všichni amatéři musí všichni skákat, aby si připadali drsně a nakonec tam povrna nedoskočí, protože se zastaví tam ty druhý. Tady vidíte, teda aspoň jeden kill, který jsem si nechal, to je teda to audičko, tady vidíte, mě mi vybavne jeden sniper. Takže, než se stačilo zpamatovat, tak byl tady. Snažím se teda jako zase zavedat všechny body, co nejvíc. Tady vidíte, oni střílejí po tamtích, ale mě nechají v pohodě zabrat ten sen bot. Vidíte z hluku, vidíte, že tam střílí po tamtích furt. Vidíte, tam to blízkavý. Vidíte, ten sen mi mohl celou dobu zabít, přibíhá tam další, já tam taky. Tady jsem říkal 9 nábojů, to nedám. Tak ho knajknu, tady se skrčil. Takže nakonec ho knajknu, když docela divně. Tady byly 3, jak koukám, takže opravdu jsem byl dostat šance. Já opravdu se nenaučím, že čtyřkou se dává ten granát a trojkou tamto. Takže časem se to možná změním na 5, abych byl zvyklý stejně jako jsme v trojky. Když samozřejmě to bude nějak jinak, tak je úplně hlavní nastavení. Tady vidíte zase double kill krásnej. To se jim propovedlo. A netka za jedním avtíčkem, druhý avtíčko, Scar Package. Hodně teček je tam, tady ale bohužel jsem udělal chybu, že jsem tady vzal za tím avtíčkem, protože to by si mě možná nevšiml a takhle si mě všim s přehledem. Takže mi zničil moje avtíčko. Vidíte, to byl tam Kempra. Takže to určitě udělal dobře, ale nahoře by měl být, ano, jeden, se mu nepovedlo hodit ten granát, takže když jako určitě nechodím, takže mi dá ten granát tam hodí, ale já jsem byl rychlejší. Tady někdo vidíte nahoře podle tečky. Já ani nevím, já měl úplně. Tady vidíte, že jsem si ani nevšim. Říkal jsem si, že to je můj, když tam okolo mě všude probíhaly ty teammatey, ale propustili tam jednoho amatéra. Tady vidíte krásný headshot, náhodný. Jak vidíte, jak mám tam ten laser sight, tak už skoro nemusím vůbec zaměřovat, což jako, když jsem vůbec byl zmatený, nevěděl, já jsem odkud střílí. Jak mám ten laser sight, takže vlastně, když na tu střední vzdálenost, tak ani nemám žádnou potřebu nějak zaměřovat. Tady jsem dělal chybu, že jsem si nedoběhl k tomu autu a nestřílel jsem až od něj a nechal jsem se zabít granátem, který tam hodil nějaký amatér. Vypadá to, že nám ještě zbývají dvě minuty hraní. Takže, co bych to tomu ještě řekl? Takhle se mi dařilo dneska lídzer, baví mi tady docela Domination, dnešní deathmatch, protože
který tu trvají díl. A ty killstreaky, když pokud chcete, tak zabíráte ty pointy a získáte docela dobrý a docela hodně těch z těch killstreaků. Nicméně teďka po té hře jsem používal už to autíčko. Double kill. Pak jsem používal Hunter Killer a Steel Bombarder, protože s tím levelem samozřejmě žádný extra killstreaky ještě nemám. Nicméně, co mi hrozně baví, je ta hra, takže počítám, že si možná časem pořídím. Opravdu nevím kdy, nechci to se slibovat, ale časem určitě bude. Tady jsem si dal Final Kill, který tu asi není vidět. Není. Což teda nevadí, dal jsem si tady Final Kill s tím Hunter Killerem. Takže to bylo dneska všechno pro dnešní video. A snad se vám video líbilo, pokud ano, tak dejte like, případně odběr, za každý komentář jsem rád a buenos dias amigos.